Well, random. Hai atat curitia un puc, això em da. Prosím tě, pojď sem, tu jsi ty kopertově, ty jsi ten daně či kvě, on je taky star je, pokor, ale on je jak to má být. Zmizol Killy Tony, reklama tu má to hněj, on sa pomáhl nejdolnej, kdo to robí, je to frajer, Coca-Colu daj tu hněj, hněj. Ano, a to věš, z Javolkany to věš, ukážá tu zvukovu, to vě. Představ tu reklamu, každý se hodí, hej? No, druhému. To trval si mi frak, to trval si mi frak, to trval si mi frak, to trval si Peugeot vlastním, Peugeot vlastním, Peugeot vlastním, a je tu. Kamarát Peťko, a to je náš cieľ. Ja už odchádzam staň, lebo to použije divočia, ale to je zamknuté. Ďakujeme pekne, kapela Ready to Reno. Woo! Veno, pekne, veno, čo? My. Ďakujeme. Zoberte si. Čaute, najbližší koncert v roku 2017. V novembri.